ale asi se to nepovede. Nevšimneš, že ta stabilizace se zapnula. Jo, takže torque vektoru, jo? Ano. Tady mi to šlo taky po předku ven. Trošku jako pak na to zatlačíš, když to jako nemáš poskládaný, tak je to nedotáčí. Ano. Ty si to když připravíš, na stačí, ano, na a přes tím fakt jako cítit, plynem ze zadu. Jako víc než středokolko, si myslím, jako se zadokolko, fakt jako pomalu dovnitř rychle ven, no. Takže to tam prostě hodíš jak hadr, ty jako štěti. Ano, mám z toho stejný pocit. Že tady prostě se spolehnu na ten torque splitter. Thank you.
natahuješ korvetu. Tam druhá, vole. Jo, to je to turbo spíš. Jo, asi. Ne, to je GT3. Jo, ano, vám. Tak já to půjdu.